Tak dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tady mám dva modely ze sbírky opět Martina. A jak bych to nazval, jsou to modely oba polskýho letadla PZL P11, slavného to stíhacího letounu, který bohužel se asi proti Luftwaffe úplně jako neprosadil. Samozřejmě tam ta nadvláda těch Němců, to těch německých strojů už asi byla znát, ale určitě na tom polský piloti bojovali, takže určitě nějakých sestřelů dosáhli, nebo to úplně, že by tam byli jako vyloženě do počtu. Ale myslím si, že ta Luftwaffe se hlavně zničila hodně těch polských strojů ještě na zemi, ještě dřív, než vůbec mohli zlítnout. Takže pár ojedinělých polských pilotů asi trošku nějaký stát Němcům udělali, ale je to zajímavý hornoplošník. Když se podívat na tu konstrukci, tak je to velice pěkný stroj. Mně se tohle toho vždycky jako líbilo. Ale vím, že jsme s tím lítali jako simulátory. Když jsme s tím, v tom, já jsem zkoušel s tím letadlem mít, tak strašně špatný výhled, jo. Jak máte ty křídla vlastně přes sebe, tak vlastně vám to tady vůbec pořádně pod to křídlo nevidíte, což fakt špatně z toho bylo vidět. Mám tady zase vlastně to je od dvou firem. Já jsem si původně myslel, že mi Martin poslal jenom jednoho toho Poláka. Ale když jsem to odevřel, že jsem byl zvědavý, chtěl jsem se potom něco, aspoň jsem něco málo, když to začnu točit, tak jsem zjistil, že tam byl ještě tady ten další pytlíček. A v tom další model, který je ještě starší. Takže můžeme to tak nazvat, když dva dělí to tež, není to tež, ale samozřejmě tam bude asi tak minimálně 10 let rozdíl, možná ještě víc vlastně ve stáří těch kitů, že jo. Takže jdeme se na to podívat. Já jsem to tady měl někdo naštudovaný. Takže tady ten starší ptáček, to bude asi mít větší hodnotu, to bude asi raritní kousek. Je z roku 1960, není tady přesně napsaný rok, kdy to přesně bylo jako vyrobený, vydaný. Ale je to nějaká firma, teda, jak se to jmenuje, Copexim. A když se na to podíváme, tak je to už v té době, přátelé, je to zajímavý. Je to mám ten Copexim, počkejte. Tady. Už v té době to byl přebal. Jo, se podíváte, už tady máme šipku zelenou vlastně, nebo tu vodící lištu. Že to byl nějaká firma, jak se to jmenuje, Ruch nebo Rach, taky polská. Takže zajímavý, že už v těch 60. letech, a to teda původní model byl z roku 1964. Nikdy jsem tady ten model neviděl, já jsem znal takový ten zvoto ZTS, nebo jak se to jmenilo, ZTS Plastik. Ten byl kdy až... Ne, počkej, tak od plastiku ne, od koho jsme zastavili v těch 80. letech, teď jsem z toho zmatený, přátelé, to nebyl plastik. Tady od tohle z toho PZV asi 82, to bylo asi, jo, tady z toho. No to bylo vlastně všechno asi jako mikro tam napsaný, že na těch krabičkách, když to otevřu. Tady ta krabička není vidět celá, ale myslím si, že tady to je taková ta mikro krabička. Já vždycky myslím, že to je mikro a pak jsem zjistil, že to není mikro, že se tak mi ta krabička nemenuje. No to je jedno. Takže a vlastně se tady můžeme jenom teda podívat, kdy byl ten Heller. A ten Heller mám hned tady pod tím. To je to stejné, to je přesně tady ta krabička, tak to je z roku 1980. A ta stavebnice je z roku 77, jo, takže to je no, o nějakých 15 let skoro, nebo 14 let z novější stavebnice. Takže jsem na to fakt zvědavý. Začneme tím samozřejmě tím více retrokouskem. Zase trošku přiblížil, aby jsme to měli větší. Tady Heller si posunu kousíček dál. Se líbí, jak to má jako Martin, tady to fakt jako v pěkném stavu. Takže máte to, samozřejmě už ty sáčky nejsou už vlastně z té doby, že to už má Martin v nových sáčkách. Ale návodíček vypadá pěkně. A pozor, tady máme dekálky. To jsou hodně, hodně retro. No, tak to nebudu Martinovi z toho ani, že bych to odlepil zase už s tím lakem, jo. Podívejte se, to takhle vypadají retro dekály z 60. let, z půlky 60. let. A
A že má Martin dvakrát, nebo to jsou jiný, počkejte. To má dvakrát Martin. Možná tam třeba dávali v té době dva, kdyby se vám jeden nepovedl, by to třeba roztrh. To by taky dneska mohli dávat dva dekály, že jo. Kolikrát se mi stane, že při mojí zkušenosti, jak já stavím model, já znáte mě, nebo dám obrácený kokardy, že jo, to taky umím. Hlavně, že vám to vždycky říkám, dávajte pozor na ty kokardy, to nepopletete. Bum, a už to má AVS 190 obráceně. Takže dvoje dekály by se hodily. Pojďme se dát na návod. A tady opět máme napsaný, a myslím, že to je v češtině celý, jo. Konstrukční souprava pro samostatnou montáž. Série modelů z umělých hmot. To je prostě to jen tak nádherný retro. To je fakt jako parádní. A tady máme, je to z Varšavy, teda píšou. Obě poloviny trupu 1 a 2 slepit tak, aby kolíčky zapadly do upevňovacích otvorů. Ty otvory, přátelé, ty otvory, dávejte si pozor na ty kolíčky s těmi otvorami, to musí sednout, jo. Osu vrtule 3 prostečit otvorem v krytu motoru 4 a slepit vrtulí. Ne, to prostě žeru, tohle z toho. Charakteristika. Letoun byl sestrojen a sériově vyráběn ve státních leteckých závodech ve Varšavě. Krásnou tady máme historii v češtině a to se mi líbí. Jo, je to krásně přečtení. Fakt hezký návod. To je vidět, jestli s tím tady dělali kluci z Polska, nebo to dovážel práci, jo. A když se ten model ani tak nevypadá úplně špatně. Má tady už nějakou sedačku, aspoň pilota. Pan mimozemšťan tady chybí. Tady by mělo být nějaký asi kamuflážní schéma. Ono to asi lítalo takhle žluto modrý, to asi lítalo. No asi jo. Jsem si vždycky myslel, že to bylo béžový ze spoda. A béžový teda. A světle modrý ze spoda. A zelený, nebo khaki nějaký, nebo co to mělo nahoře, tak asi ne. Ne, je to samozřejmě strašně samozřejmě starý. A mně se to strašně moc líbí. Protože na tohleto jsem poslal krásný kousek. Já ho tam v původní tý vlastně rozbalovačce tý u toho balíku vlastně neviděl. Tak pojďme se být na ty jednotlivý části, já jsem to strašně zvědavej. Jo, to má, drží ten suchý zip, nebo jak se tomu říká. A kluci z Polska tam dodali konce taky i ten stojánek. Tak takhle vypadá, přátelé, model s umělý hmoty, jo. Je tam nějaký štítek, někdy by tam měl být, tak snad musím dát pozor, abych ho neztratil. Co tam Martin má? Martinek má štítek. Opatrně, nebo ještě v tom pytlíčku není. Jo, tady. Podívejte se na toho drobečka štít, ale on je normálně docela čirej. Je to takový prcek. Já ho tam zase nezvrátím. Martine, už je tam zpátky, jo. To se vždycky bojím takhle. No koukejte na to. Koukejte na toho mazlíka. To je prostě mazlík. To prostě fakt, když člověk si otevře dnešní novou stavebnici, tak samozřejmě koukáte, je to je krásný, lidi. To jsou detaily. A to. Ale když jde takovouhle retro, tak prostě mám, já jsem asi fakt asi trošku úchylný na to. Mě to prostě vždycky strašně jako nabíjí takovýhle starý věci. Musíte dát pozor, aby ty kolíčky šly do těch dírek. No koukejte, jak to docela sedí. No, hlavně to bylo postavení Hansvaj, jo, dáte tam křídlo. A máte to, že jo, tady samozřejmě to chce začistit. Že bych to Martina vyzačistil. Mě to zajímá, jak to sedí. Martine, nedívej se, já tady začistím to zase ten. Tak, to snad už teďkon to nestratilo, tu retro koudlo, ale mě to strašně zajímá, jak to bude vypadat, když to bude k sobě. Jak to k sobě vůbec bude sedět. Ale koukejte, jak to k sobě krásně sedí, jo. No a máte PZ11 skoro postavenou, jo. Vydáte nějaký spěry, no to fakt čumím, jak to k sobě pěkně drží, jako pasuje. Víte, že to mám ještě tu vlastně, že chci stavit taky tu caplu. Starou, že k tomu mám ty lepty, které mají asi tak 10x víc dílů, než ta capla sama. Zvláště, že to mám ještě, když to mám křídílko, jestli tam pasuje. No, tady bych musel upravovat moc věci. Ale jako jo, motůrek, koukejte na to, máme tady
Samozřejmě ten kryt má úplně špatný tvar, to už vidím toho motoru. Ale takový retro krásný kousek, jako fakt. Můžeme se ještě podívat vlastně na to křídlo, jako takový, jaký má detaily. Jo, to je krásný retro, přátelé, to je krásný retro. Tady samozřejmě motory, tam moc ty válce, to nemůžeme říct, že by to byl vložený nějak jako motor. A zase na tom ještě bude ta vrtule, že jo, takže tam ani zase nebude tak vidět. Zase nemůže být takový ty, samozřejmě židle ala zubařský křeslo asi moc neodpovídá kvalitě, jako ty standardní tý sedačce. Ale fakt je to pěkný. Všechny spěry tady snad jsou, vypadá. Jo. Tak to se zase dám zpátky na sebe do sáčku, přátelé, abych tady něco nestratil. Takže Martině, dávám ti zpět křídlo. Ty v jednom kuse to je dobrý. Tohle se mi prostě líbí. Ukázal jsem vůbec jako tu paneláž. Snad jo, že ukazoval jsem. Jo, mě se to prostě líbí. Tohle má prostě svoji, hlavně to bez tady těch modelů, přátelé, jsem si to uvědomil jednu věc, bez tady těch modelů by v životě nebyly ty vaše stavebnice, ty nový, co prostě tak milujete, jo. Protože tady to je prostě historie, prostě vývoj, kterým to muselo všechno projít. A jak víme, tak i Poláci mají poměrně dost jako modelářských firem a dost výrobků. Když nebudeme samozřejmě počítat Mr. Craft, on se trošku vymyká. A tady máme, jo, tady napsaný ten Ruch, jak jsem říkal, že to je od firmy Ruch. Krásný retro kousek, Martine, krásný, krásný, moc se mi to líbí. Tak dám to zpátky do toho, z toho teda většího sáčku. To je fakt jako pěkný. Bylo to nějak asi přišpendlený takhle a takhle to bylo v tom sáčku takhle asi daný. To typové takhle nějak, že to tam bylo. Martinovi zpět. Jsem tady nechal. A jdem se podívat na toho samozřejmě modelovějšího kouska. Já si myslím, že tady ten heller už bude poměrně asi pěkný. To jsme říkali z roku 77, že jo, tak to už ten heller si myslím, že měl docela jako slušný ty modely. Jo, prostě je to hezký letadlo. Já si prostě nemůžu pomoct. Tak jsem říkal, postavil bych si ho ve 32. Fakt bych se postavil ve 32. Myslím si, že v tom velkém jako to může prostě ten ty tvary můžou být hezký a ještě si další kamufláže. Tak to bylo stejný, dvojka. Bylo to stejný. Škoda, že na té druhé straně prostě nedávají nějaký ty schémata nebo něco to, ale aspoň říkám, je to aspoň klasická, nebo proti Revelům klasická krabička. Že to prostě vezmete, otočíte, můžete si to prostě ty díly nebo všechno si můžete někam dávat, než to strkáte někam ze strany. No to bych se opakoval. Takže přátelé, podíváme se na návod. Takže tady máme opět nějaký stručná historie a vlastně výkony těch strojů. Tak ten lítal asi přibližně s podobnou rychlostí jako ta AVB 534 390 km hodině. To si myslím, že by ty konkrétně povídala AVE. A minule jsem ukazoval vlastně to Messerschmitt 109 Bčko. A kolik ten lítal? Ten lítal asi 480 nebo 460, jak tak. No, takže malinko, jako samozřejmě výkon tam jako nějaký rozdíl byl. Otázka, jaká byla stoupavost a tak, že jo, tam taky bylo důležitý. Ale to nás ty stroje určitě byly asi obratnější, než ten Messerschmitt. No, tak tam se ukázalo v Polsku, že jo, síla Luftwaffe samozřejmě v plný síle, že jo. To je pěkný, že tady vidíme ten čelní pohled kvůli geometrii, že jo, aby vám to pěkně sedělo.
Jo, tohle už vypadá jako pěkný model. Tady už máte poměrně pěkný kokpit, interiér. Pěkný. Měl jsem od toho Helleru Karaše. Nakonec jsem ho dal tátovi, když byl už vážně nemocný, aby se doma nenudil. Takže to tenkrát nějak to... Takže jsem ho ani nestavil. Ty Hellery jsou fakt pěkný. Já jsem říkal, tady už to je prostě, jsou stavebnice, ke kterým bychom měli mít asi nějaký vztah už k tomu směru. Že vlastně jsme tady mohli stavět, že jo. Tak, já vlastně na obtisky, přátelé. To tady máme ten štítek, ten vypadá teda už u poznání líp, než u toho polskýho, že jo. Já ho dám rovnou do toho sáčku. Obtisky. Ty vypadají taky upoznání, když ty polské ne, ty vypadají pěkně. Mají pěkný soutisk. Jak jsem říkal, některé ty hledy nemají ty obtisky úplně ideální. Ale tady ty vypadají fakt pěkně, mají pěkně, pěkný ty čísla, mají hezkou grafiku, si myslím, že vypadají poměrně věrohodně. Jo, tady je nějaký, já nevím, co to je nějaký záznak, nějaký je střáp, nějaký pták, nevím, co to tam na tom je. Vypadá to tak nějak. A to je nějaká vrána zleklá. Tak pojďme se podívat na tohle ty detaily, ty stavebnice, přátelé. Trošičku to ještě přiblížíme. Jo, pěkně. Co má vždycky hledat pěkný, tak to, ten plátněný povrch udělaný, to je fakt pěkný. Myslím si, že to je pěkný modílek. Teďkon snad ten model dělá Azur, že jo? Nebo byl od Azuru, 1,82 ani jsem ho nikdy neviděl. Druhý straně interiér, žádný tam není motor, to je taky takový jenom naznačený. To křídlo má taky krásný, ten plátěný povrch, to se mi prostě fakt líbí. To je pěkně naznačený. Jo, tohle nevím teda jak tvarově přesnej, protože samozřejmě nevím jak Francouzi měli jaký měli přístup k plánům a tady těm věcem, takže to nemůžu posoudit. Ale takhle vypadají ty jednotlivý výlisky velice pěkně a myslím si, že v dnešní době pořád velice dobře postavitelný. Fakt to křídlo je moc pěkný. Přístrojová deska, dokonce tam jsou nějaký jako přístroje. Podlaha pilota taky dostačující, bych řekl, tady v tomhle tom měřítku. Nějaký prstenec, něčeho, nevím. Ale tady zase nějaký randál venku. Takže myslím si, že fakt pěkný model, no. Tak dám to tam Martinovi zase zpátky pěkně. Ještě, že jsem opravdu teda tu krabičku odevřel dopředu, abych se podíval na ty výlisky, nebo já jsem chtěl ani chvilku na ty výlisky, mě spíš zajímalo vůbec jako co v té krabice je, protože vím, že už Martin tam občas nějaký překvapení mývá. Tak tohle bylo vážný, přátelé, opravdu velký překvapení, že tam byl ten druhý Polák vlastně, se to říct. Takže jsem se aspoň trošku na to mohl připravit, na to udělat na ten stylomit a tak, takže já to zase Martinu dám zpátky, musím to trošku povodem nějak ufouknout vzduch. Takže dáme to tam zpátky, musím se labím. Takže Martine, tobě opět, jak říkám, ještě jenom díky moc za to, za další zajímavý, velice pěkný kousek. A uvidíme se u dalšího videjka. Ciao, lidi, ciao.